Žena bez prdeli jako týden bez neděli. Ale ta lupa je nějaká zajetilina, kdo s ní co? A včera jsem testoval hanácký salát a neměl jsem lžičku. Hned jsem si na začátek pobavil. Toto jsou takzvané trojky. Standardní velikosti padají velmi hezky. Na omak jsou... ještě trošku bolí jízvy, škoda, hned bych se s chutí prohrábl. Akorát puritánská část společnosti na mě kouká poněkud přes prsty, takže platí stará pravda, že hezké ženy to mají v životě velmi těžké. Akorát, že už se nevejdu do svého vlastního oblečení. No nic, popojedeme. Tak toto už je velikost pro pořádné chlabáky. Jizvy tedy bolí o něco více než u trojek, ale jinak, jak sami posoudíte, skvělá práce. Skákat a běhat se s tím tedy rozhodně nedá. Zkusil jsem. Levé ňadro mi málem vyrazilo zuby a pravé zlomilo nos. Ale do takové tlačenice v tramvaji určitě bezvadná věc. A nebo jako prvek pasivní bezpečnosti do automobilu naprosto senzační. Na druhou stranu musím čelit pohledům prasáků na ulici, což rozhodně není příjemné. Do lepších restaurací už mě nepouští. Oblečení musím kupovat v obchodech pro boubelky, spíš pro boubelí. Ale jinak mi rozhodně stouplo sebevědomí. Ale dosti slov, jdeme do nejvyššího levelu. Tak tohle už je opravdu extrém, přáteli. Zároveň jsme dosáhli vrcholu na poli plastické chirurgie, protože na místo prsních implantátů číslo 5, které už se oficiálně ani nedávají, jsem si nechal transplantovat jedničku prdel. Ovšem tedy taková rovnováha, ta se s tím příliš udržet nedá. Prsa jsou vždycky o 2 až 3 vteřiny dříve, než vysám. Ale jinak je to tedy paráda pro horňáky. Už se těším, až mě přestanou bolet jizvy, které tedy bolí pekelně, protože tehle materiál krásně udrží tácek s párkem i pivo zároveň. Další takovou výhodou je, že pokud při procházce na zahradě třeba šlápnete na hrábě, což vůbec není problém, přes tohle totiž na zem nevidíte ani ň, nemůže se stát, že si rozbijete ciferník, pokud tedy lidově řečeno nedostanete mezi kozy. Další výhodou je i zvýšení sexuální apetence. Pokud se zahlédnu v zrcadle, hned se mi splaší kobila. Pro dnešek vše, jdu se domů kochat svými ňadry,